tak jo, to máme takový halový zvuk, že? Dobrý večer v druhé ráno, polovině. Tady kdo jste třeba? Dobré ráno? Jo? Brno. Jo, dobré ráno, Brno. Jak víte, tahle část je víc hravá. Pojďme na to. Já jsem se na to přezula. Ty jsi přezula? Tak já se zuju. Aha. Tak já jsem nic neudělala pro to. Ale jako je to i o takovém jako povídání, nemusíte se bát. Mě totiž samozřejmě zajímá, že oba dva jste hodně pracovití. Ty jsi měl syndrom vyhoření. Mm-hmm. Měl? Mm. Mě to divadlo přestalo bavit v jednu dobu úplně, absolutně. No. Mm-hmm. Až mi jedna kamarádka vlastně zavolala a řekla mi, najdi si v tom divadle něco, třeba kliku, nebo věc, kvůli které se tam vrátíš. Je. Yeah. Tak to muselo pomohlo být hodně... To, pomohlo to. Jo, co jsi to našel? To nebyl člověk, ale byla to věc. No. Byla to věc? Co jo. To bylo? Pisoár. Byl to rolák. Ty jsi tam našel rolák? V jedné inscenaci jsem měl, jo, byla dánská občanská válka a tam se mi bohužel stalo, že jsem teda jako prošel tady touhletou krizí, že mě vlastně přestal bavit úplně, jako vlastně, já už jsem věděl, kdo co řekne a jak, kde dává, jakou pauzu. Mm-hmm. Jak bude zároveň funět. Já jsem věděl o sobě, jak to budu mít. A tak, tak to je dokonalá inscenace, ne, se to jmenuje. Víš, jakože dobře víš, jak to bude. Teď nějak jako to zpětně člověk jako je nad tím, no, ale... Mm. A našel jsi rolák, na který se těšil? Jo. Máš ho doma? Já jsem se ukradl, no. Jo? Jo, to je super, jo. Že tak vždycky odhadl. To je ta věc, o které říkala, tu si vem. Nebo jo? Jako tu si vem a já jsem si to fakt jako opravdu vzal. A máš ho zarámovaný, nebo někde leží, nebo je, visí právě ve skříni? Právě, že už nevím, kde je. Já jsem ho někomu daroval zase, nebo tak, protože se mu to líbilo, nebo tak. Jo, jako, jo. No. A Martina? Já se vracím za kalichem. Ne, já si myslím, že jsem si to jenom nepřiznala, že syndrom vyhoření mě vždycky jako dovedl na nějakou jako hranici, ale ta kněžská služba je břemeno, které netíží, tak jako co bych jako prostě zrovna. Blbost. No. Takže já se vracím za kalichem, když teda pominu Pána Boha, toho bych nechtěla jako ve věci. Tak. A vy můžete říkat, vrací mě to na hranici jako husité? Pravda nehoří. Jo, mě to trvalo. Dobrý. Takže jsi neměla nikdy takový to, už mě to nebaví. Už... Měla, jako vlastně jsou světlejší chvíle, ale jinak mám tenhle ten pocit častokrát jako ze služby, že neumím dost dobře, že ve zpovědnici jsem přísná soudkyně, což bych nikdy být neměla. Barbara. Víš, co? Barbara, to zná pán. Pozdravu pana Fischera a... No, jako to je prostě pořád takový jako tanec na ostří nějakým, kde jako nevíš, jestli ještě krok můžeš udělat, jestli si to můžeš dovolit. Jsem neustále, jsem unavená, nerudná, jo, jako v sobotu se mi nechce v neděli do práce, prostě jako tohle to prožívám. Ale když už tam pak jsem, když už jako mám tam toho člověka, když už teda jako jsem v nějakém procesu modlitby, tak si říkám, ale jo, vždy to jsem vlastně chtěla, to mi jako smysl dává. Akorát já toho dělám tolik, jak jsi říkala, že nedělám nic pořádně. Tak já mám úplně to stejné, že? Více činností, abych nebyla na ničem závislá. Je důležité jako nezanedbávat to pití. Víš, jako věnovat se pořádně jednomu. No. Dobře, dneska já jsem se teda napila i piva. Jo. Nádhera, to je pravá krása. Na zdraví. Já doufám, že jste se v pauze taky občerstvili, diváci u internetu se můžou zlejt, jak chtějí, že jo? Ti to pustí dvakrát. Já mám v této části teda, ale je to vlastně, znáte teleshopping? Horst Fuchs. Horst Fuchs. Můžete buď kooperovat, nebo být zvlášť. Já mám vždycky nějaký předmět. A ten předmět... To jsi mi nenapsala vůbec tohleto, když jsi mě zvala. Zlatí, to ti měl Bůh říct. Promiň. Ale uvidíme, kudy povedou kroky. Já jsem fakt nepila, jo, já jsem tak nervózní. Ono to tak vypadá, že tady zase kácím a budou psát a paní, už je moc. To nemyslíš vážně. Myslím. Toto je předmět, který, ale já bych
modří vědí, vy ostatní netušíte. Tam nejde ještě jsem si to možná spletla s nějakou erotickou pomůckou. A to jsi teda spletla, je to velmi erotické, je tam muž, je tam nahý muž, takže je to erotická pomůcka pro kněžík obzvlášť. Adelko, mě vyhoděj z té církve, já už nebudu kam mít v neděli žít. Mě vyhodí taky, ale já půjdu do Moravské Třebové, ale já tam mám kam místo, tam je místa dost. Tam je místa dost. Já se přejmenuji na Hedvu, ale... Hedva Elbel. Se zabiju. Tady jde o to, že ten předmět musíte použít v jiném kontextu než v běžném, jakože ne použít, ale vlastně popsat, jaký je, jako reklamu, jako teleshopping a vlastně říct, k čemu je, ale jiné použití než je. Svítí v noci, ano. Tak to my naštěstí jako... tohleto v církvi nemáme, takže já můžu přestírat, že vůbec nevím, co přesně, to je. Jasný. No, moji katoličtí přátelé to doufám přežijí. A já tak vlastně jako... Když taky vyneseme jako z těch bohoslužeb, víš, kde, kde to je, tak víte, jak, je, jak odpadají nějaký ti jeho vystíne. Mě neodpadají. Ne, jak omdlívají u těch bohoslužeb. No nic, máme tu předmět. Neurčitého typu a vy ho prostě budete chtít prodat, ať už jak, jak budete chtít, spolupracujte, jeden bude horst, druhý fuchs, to je jedno, ale máte na to nějaký čas? Jo, podržte si. Mě napadl teploměr, ale... Ať jako už... v každém případě je to ultimativní. Je. To jako, to je, jo. Je. Já doufám, že se nedívá. Prosím tě, a to je tvoje jako moje. Domácí k použití běžně. Ano, ano. Nicméně tak, jako erotickou pomůcku jsem to nikdy, mě to nenapadlo. Ne, teď je nějaký jako film Benedetta. Já strašně toužím to jako vidět, a protože jsem viděla na, jako plakát na to a tam je jeptiška, tak jsem si říkala, to bude jako zbožný film, to bych jako měla v rámci formace vidět, jako jsou různý prostě ty, jak se to jmenuje, tak jak vidí, jako komunikuje s panou Marií Markétka, něco takového, prostě takový zbožný film. A tak jsem si říkala, to bude něco podobného. A přečetla jsem si anotaci a nevím, viděl jste někdo Benedetu, to je jako, to úplně porno. Vy byste to možná mohl znát. Víme. Jako ona je fakt jeptiška, je to nějaký skutečný příběh, navíc je to francouzsky, tak jsem si říkala, to se mi hodí jako ke vzdělávání a tak, ale ještě jsem se neodvážila podívat, no, tak si myslím, že tam něco podobného jako... Mm-hmm. Nicméně vy to můžete prodat jakkoliv. A teď to máme dělat, jo? Tak já se toho chopím a prosím. Ty bys navázal. Dámy a pánové, máme tady motivační zařízení. Kolikrát denně si vzpomenete na svůj základní návyk? Toto je váš návyk. Vzpomenete si jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát a potom zapomenete počítat. Možná, že by se vám hodil tento delikátní připomínač, který je velmi diskrétní, hodí se do malé kabelky. Co by si řekl, Horste, na tento připomínač základních návyků života? Ano. Ano, pojďme počítat, pojďme se dopočítat, každý se dopočítá svůj věk. Jedna sklenička, druhá sklenička, třetí sklenička. Já opravdu jsem netušil, že to budu mít tenhle ten konec. Navíc se hodí na diskotéku, je fluorescenční, takže i v temném prostředí, ve velmi, velmi felném prostředí se rozsvítí a rozáří a připomene nám naší denní dávku. Můžeme zasnout? A budeme doufat. Je to boží zázrak. Hodí se to k logu. Je to tak? Já myslím, že se to hodí k tomu logu velmi. Tady je na to i háček, ty jsi to věděla, že jo? Je to tak... Mé logo má tam... háček. Tak jo. Jaká je cena tohoto zařízení, které vám pomůže dodržovat vaše denní návyky? Já mám odpovědět, jaká je cena? Horste. Nebuď levný. Možná dáme slevu a ne zadarmo. Ke slevě bude i láhe vína. Je to zarada. Je to zarada? Ne. Ne? Není? Ne. Má to mít je cenu? To 2500 korun pro pána. Ano, tamhle jsem slyšel 6000, je to tak? Ano. Slyšel jsem 6000. Výborně. Kdo dál? Tady pán z banky, ten nemá peněz. Dáte nám úvěr. Dáte nám. Výborně, takže dáme si dohromady úvěr.
u vás. A je to naše. Je to nás všech, děkujeme moc. Martino, ty máš dvě jména, Martina Viktorie, jedno si získala, ne vyvdala, ne, ale jedno si získala křtem, to Viktorie. Martina znamená co? Martina, buď je svatá Martina, moji katoličtí přátelé vědí, ale nikdo jiný než moji katoličtí přátelé nevědí, že existuje svatá Martina. Nikdo nikdy o ní nečetl, nikdo nic neví, ale bohu dcera Marse znají všichni. Martina je dcera boha války. Takže trpitelka. To jsem já, no spíš taková jako bojovnice, víš, taková. Houževnatá taková. No a Viktorie je moje křestní jméno a zároveň moje služební jméno. Já mám kmotru Jitku, kterou mám nade všechno ráda, ale říkala jsem jí, Jitko, já fakt nechci být Jitka, to jako nesnesu. Což tak, ubolka tady zní, že? Tak jsem si vybrala jméno. Moje máma Jitka, nebo naše jo, máma no, Jitka. Pozdravujte. Okay. No, ale vybrala vám hezký jména, Jana Kateřina to jako měla vkus, no, tak se poučila ze svého jména a vybrala něco. Jana Kateřina? Jan a Kateřina. Jo, no. No a to Viktorie, to ke mně nějak přišlo, to má být vítězství Kristovo, nikoliv moje, takže já budu Martino bojovat a Bůh bude vítězit. Aha, a Honza znamená Bůh. Jan. Chtěl bych se jmenovat Jan, ale jmenuji se Honza. Promiň. Jan znamená Bůh. Něco, počkej, já to mám napsaný, samozřejmě. Fakt? Bůh je milostivý, no jasný, tak mám Google. Jan je Bůh. Počkej, z jakého je to jazyka? Z hebrejštiny, ze slova Jochachan, což... Jo, to je hodně podobný, no. To bych si vygooglila. Bůh je milostivý, znamená tvoje jméno Jan. Jaké bys dala ještě, jak znáš teďka Jana tady chvíli, jaké bys mu dala ještě jméno? To křtící nebo křestný? Křestní jméno. Bude půlnoc, vypadáš na Abraháma. Víš, jako statečný, oddaný, pokorný a zároveň jako se nikdy nevzdávající, milující vášnivě. Wow. Byl línej? Hele, línej nebyl. Vzal svého syna Izáka, hnali se někam do kopce a dokonce tam vystavěl teda táboráček a že dá Izáka. A pak pán Bůh poslal anděla a říká, Abrahame, nemusíš. Takže línej nebyl. Strašně náročný pohádný, jako máme jiný adepty na líny. Ne, děkuju, to sedí, děkuju. Jan Abraham Hájek, to se líp vygooglí. A ženský na to poletěj, ty správný. To kvůli tomu nemyslím, ale zase děkuju, to je dobře. Já jsem teďka křtila... Abraham, nebo ne? Abraham. V sobě. Tak už můžeš mi rovnou i Pepa. Pepíček. Teď chce někdo mít to, že popelku doma. V neděli chlapečka, který měl kmotra Vojtěcha, tak jsem si říkala, to je jasný, to bude teda chlapeček Vojtěch, ale je Klement, tak pak, když jsem se s nima loučila, tak jsem říkala, na to holky poletěj. To bylo miminečku takový malinká. Na malýho Klému. Na Klému. Ty to nebudou znát, víš, tu historii. Tak, tak jestli je Laurin druhým jménem, tak... No a co ty bys si chtěla za druhý? No ale jaká bych byla já jako druhý jméno? Adéla Eva, protože jsi první a jedinečná. Aha, dobrý den. Tak dobrý to jsi den. Taky, výborně. Jak zdraží farářka? Můžeš si nacenit ceník, že ne, Bůh jako řekne... Církev ceník nemá, ale jako někdy mě vlastně šokuje, že ty lidi vlastně mají pocit, že jako ta církev je živa z čokolády, z vína a z rumu. Já no, to jsem. Jsou jako nejčastější komodity, který církvy jako nosí a dávají. Představte si, že jsou i bezlepkový hostie. Nevím, jestli to katolíci to určitě mají. Ty s tím určitě začali, ty to vyrábějí, my to od vás kupujeme. No a jsou bezlepkový hostie. A jsou světlejší, super. Takže je to dobře jako poznat. Protože předtím katolík jako chtěl přijmout Boží tělo, ale pak týden brečel, že jo? No, nemohl. Na záchodě. No. Ježiš, to je dobře, že? Nějak ho to tělo pokousalo. I církev to teď posunula. Ale taky máme nealko víno, jako jsou farníci, kteří nedám. Buď jsou jako citliví na víno, nebo mají jako nějaký problém, jako já, tak... Ne, to je, zatím je to dobrý. Teď máme asociace.
Je. Nebojte, a to je pecka, ne, protože asociace, to je, že vlastně já řeknu slovo a vy vypálíte to první, co vás napadne jako asociace. Jo, na to a pak slovo. Nás zavřou, viď? Nevím, záleží, co máš v hlavě. No. Děkuji. Takže. Tak ať začne Honza, jo. Ne, oba dva dohromady. Oba dva vypálíte, takže já řeknu. Hele, zkusíme si to, jo? Takže třeba škola. Oba vypalte. Jídelna. Poznámka. Jídelna? Uhum. Blbý? Dobrý. Dobrý. Uhum. K tomu se chci vrátit. Honza je velký kuchař. Tak hra? Vyhrát. Remíza, nebo ne počkej, aha. To se, řekni to ještě jednou. Hra. Už přemýšlím. Přemýšlím. Ale vyhrát je dobrý. Umíš prohrávat, Marti? Já vůbec nejsem soutěživá, já jsem nikdy nechtěla vyhrát. A jasně, ale zrovna vyhráváš. Honza, vaříš pořád? No, jo, jo. Víc, rád. Než se otužuješ, nebo? No, jistě. Musím mít nějakou energii, nějakou, asi jo, no, jo, jo. Jakože jíš jenom to, co si uvaříš? To ne, radši vařím. Něco objedná a hodí to na pánev. To jsem já. Vařit. Ne, pardon. Ne. Počkej, Marti, ty, protože hosté se znají méně než já je dohromady, což je pravda, ale to je jedno. Honzova první, pokud to není lež, první kniha, kterou si přečetl, je Brambory stokrát jinak. Sto plus jedna Brambory. Nebo kolik to, jak to bylo. No. Chápeš? První ano, kniha, někdo má Ferdu Mravence, většina jo, z nás, ale Honza má Brambory. Ale pak jsem to opustil nějakou dobu a jenom jsem si na to vzpomněl vlastně, že to byla fakt první kniha. A četl jsi všechny, nebo jsi přeskakoval? Četl, to byla první kniha, to byla Bible. Baka. To byla moje Bible. Bible středoevropana. To je pravda, tady byly brambory. No dobře, jdeme dál. Bůh? Milost. Klid. Buchta? Klid. Náplň. Náplň, Jaká? Tvarohová, jo. Maková, povidla, marmeládová. Povidla, to já vůbec. Ne? Maximálně. Já jsem alergická na mák, takže o tom jenom s ním. Jo. To je perfektní. To je jenom jako, já se ptám lidí, jak chutná mák. Nejlíp. No, a jako pro mě odpověď, která jako je pro mě relevantní, jako chutná když olízneš mosaznou kliku. No, chutná jako vápník. Prostě je to vápník, ale... Tvaroh, který chutná ne, jako... mák. Je to vápník s cukrem. A v tom tvarohu, když by byla rozinka a rum, nebylo by to blbý. Čokoláda, rum. Gurmánka. Tak, oplatek. Dobře. Mariánský lázně. Je, to je hezký. Láska. Je. Souhlas. Bolest. Součást. Prosím. Nebo jako, že bychom si s tím ještě pohráli. Ne, jako prosím, klidně může být, ale jako nemyslel si to, že... Jak... Jsi v Brně, kde Matěj Holan říkal právě, I want more. Já jsem si to uvědomil, že... I want more. To my mu to vyřídíme, on s náma dělá meeting Brno. Tak ano, on si ano. Tě veme do parády. Tady? Matěj Holan, ne, moji kolegové, ne. Kteří ho sem společně se mnou známe. Jo. Tak, nemoc. Bezmoc. Vůle. Jo. Vůle. Jakože si můžeš způsobit nemoc. Martina je totiž terapeutka psychosomatiky. Pardon, my zvážňujeme, ale to půjdeme domů taky. Mimochodem to kolínko, pak se ještě popovídám. Jo, vlastně, a jo. No dobře, tak to je pravda. Tak děcka, odlehčíme víno. No. Dobrý. Ať teče. To bylo božský. To bylo taky všeobjímající. Ale já teda ještě jako potřebuji říct, že mám vystudovanou adiktologii v rámci speciální pedagogiky, jo? Že na tom nejsem tak špatně, jak to možná vypadalo. Jo, že se umíš i diagnostikovat. Je to pořád ještě v rovině radosti. No. Jo, jako postní dobu zvládám relativně s přehledem. Jako odpočítávám si pak už a stříhám metry a tak, ale... Druhý den nebo až...
Ne, oni jsou naštěstí přestávky. Jo. Postní doba trvá 40 dní a začíná popeleční středou, takže tam jako něco naženeš, jo. Kvůli tomu, aby neděle vlastně byly jako... Neděle jsou takový cheat day. No, podváděcí den. No, tak, to bych, tak to jsem v podstatě vydržela. Naděje? Modrá. Mm-hmm. Holubice. Holubice modrá, to je ODS dohromady. Vy dva tvoříte takovou pravičáckou stranu, dobrá. Tak bystrá holka. No, až je mi z toho děsivo. Ještě, že jste nevytvořili trikoloru. Tak. Smysl? Smích. Pouto. Vůbec nechápu. Smysl? Jako mě nebo... Oba. Jo. Smysl? No, když dává vtip smysl, tak je z toho smích. Pouto? Já myslel ten fyzický. No však ano, však to má dva významy. To je perfektní. To je Ježišmarja, to je tak strašně moudrý. Já mám ještě jednu hru a chcete? Je to vlastně nejfyzičtější, ne, nebojte, ať si už absolvovala Stardance, nemusíš už mít stehno mezi stehny. Zaujalo vás to, víte? Rozumím, večer no, bude brzy. Mě to zaujímalo od srpna, kdy jsem se potila jak kobila do prosince, když jsem si přála, aby byly konečně Vánoce. No jo, vlastně ty jsi do toho ještě musela pracovat. No, pracovala a v neděli chodili lidi, kteří se mi dívali záměrně na nehty a posuzovali, jestli to fakt včera bylo, jestli náhodou jako to nebylo předtočený. A ty jsi je kousala nebo jsi měla flitry? Ne, měla jsem namalovaný, jsem měla oranžový šaty, měla jsem oranžový nehty. Když jsem měla třpitkatý šaty, měla jsem třpitkatý nehty. A vzhledem k tomu, že jsem chodila ve 2 hodiny ráno domů a v 8 jsem už byla v kapli nebo v kostele, tak jako ty nehty jsem nechávala, říkala jsem si, že pán Bůh promine. A chodili se lidi jako odpouští, dívat. Viď? No, tak on je dobrý. To je docela dobrý šéf, ne? Je někdy nasranej? Když si koušeš nechty na nohou, tak možná jo. Hele, mám zatím sezou. Ho ještě nikdo nikdy nasranýho neviděl. Ještě ho nikdo nikdy neviděl. A je Bůh žena? Pardon, že tak přeskakuju, ale tohle je strašně zajímavý. Já teď čtu takovou knížku, která myslím, že je závadovou literaturou, o tom, jakože je Bůh otec a otec zároveň potřebuje matku, takže je Bůh taky jako matka. Ojdy pak. A, no, ne, spíš je to taková feministická teologie. Dobře, však to jestli by byl svět ale jiný, kdyby teda Bůh měl nějaký pohlaví a konkrétně teda ženský. To je asi důležité, že vlastně asi to tak... Nejde to tak jako vzít, jako jak jsme na tom my, že jo? No, já to ani jako nepotřebuju mít ho s nějakým ústrojem, no. A jo, ne, tak není asi to pro mě tak jako klíčový, no. A tak třeba bohové řečtí byly takový jako trošku větší, že? Prciny. Martina je chorobný milovník a zpovídá se Honzovi a ten mu dává rozhřešení. Mohlo by na tom, tam, kde se to přináší, neustále v titulku jít, je to jenom hra? Určitě. Určitě. Obzvlášť pro nadřízené. Je to jenom hra, to se přeloží do japonštiny, to bude fungovat. Je to jenom hra. Budu populární. Jo, začíná se dobře. Já jsem si říkala, jak to chodí u zpovědi. Teď už takhle to chodí. A... Cože teda je ta... Martina je chorobný milovník, zpovídá se tobě, který dáváš rozhřešení. A já jsem ze které církve? Jaké chceš? Ty jsi z církve, která teď vznikla. Otče, nemůžu přestat a cítím to v celém těle. Děje se to pořád a pořád. Přestala jsem chodit do práce. Nic mi nedává smysl. Povídejte. Já myslím, že ta pointa je dokonalá. Já už zase budu muset jít na výtory. Tak jo, tak poslední, jo. Martina, chcete si vyměnit role, či stále zůstáváte?
Ne, zůstáváte. Dobře, Martina je lakomý... Já bych byla příliš v roli, víš, pro mě. Jistě. Martina je skorumpovaný politik a ty opět dáváš rozřešení, ale nelíbí se ti to. Andrej? Cože, ty jsi mě poznal? Vždyť jsi říkal, že budeš držet jazyk za zuby. Selhal jsem. Můžu pro tebe něco udělat, Andrej? Chtěl bych se polepšit. Polepši se. Chtěl bych to tomu národu říct a jít rozumnou cestou. Už bych nechtěl natáčet před obchodem Prada v Pařížské ulici, protože okolo šla prťavá farářka Kopecká a už klíbla se na mě. Zasáhlo mě to. Mě taky. No to se fakt stalo. Pan Babiš teď natáčel nějaký klip. Já jsem to pak zjistila až zpětně. Já jsem vůbec nechápala, co tam před tou Pradou dělá. A šla jsem z práce a byla jsem zadumaná. A ještě jako jsem prošla, on tak jako na mě udělal. A já jsem pak měla ještě chvíli výčitky, že jsem neřekla dobrý den. Co on tak, jako, tak udělal. Ale nevím, jestli to byla, jestli to byla součást natáčení. A já jsem pak měla normálně výčitky, že jsem neřekla dobrý den, protože to přeci byl jako známá osoba. A pak jsem si říkala, cože, ty bys řekla dobrý den, ale fuj. Tak, ale to je krásná pointa tohoto večera, wow. Krásný. Pojďme. Toto bylo dneska pro vás od nás všechno. Mými hosty byla Martina Viktorie Kopecká. Děkuji za pozvání. Honza Abraham Hájek. Děkuji moc krát. Díky DJovi Šafovi. Děkujeme divadlu Bolka Polívky. Děkujeme vám. Wow. Adéla Elbe. Adéla Elbe.